Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Mé jméno je Matěj Dubský a vítám vás u květnového Goldbreaku. Goldbreak je vlastně group break pro uživatele s Gold účtem na našem webu, kde vlastně každý měsíc vybereme jeden box a ten dáme do Goldbreaku, který je vlastně zdarma pro naše uživatele. A z těch uživatelů vybereme 30 nebo 31, a záleží podle počtu týmů, podle série, takže 31 týmu je a vlastně dispozici u tady tohle boxíku, takže vybereme 31 lidí s gold účtem, kteří získají tým do tohoto breaku. Takže všem, co byli vylosováni, přeji hodně štěstí a máme tu tuhle malou krabičku SP Game News, kterou jsme vlastně otevírali naposledy. Ještě než začneme, protože to bude asi krátké video, tak si vás dovolím pozvat na mé osobní group breaky z jiných sportů. A mám tu tenhle box Topps Heritage Baseball, je to pořádná krabice, krásná série, trošku jak OPG nebo tak něco, baseballová, moc se na to těším. A k tomu vlastně jsem dal tenhle bonus, tuhle krásnou plechovku Topps Series 1, ta taky může schovat hodně zajímavých karet, tak 75 kousků. A tyhle dvě spolu vlastně jsou v groupbreaku, který najdete na Patreonu nebo na Facebooku, vlastně Absolute Card Collector baseballové karty. Pozice je ze 400, získáte vlastně jeden tým a druhý vám bude vylosovaný. A rozebírání pozic skončí v pondělí. Myslím, že u toho baseballového ještě zbývá 5. A pak máme i basketbal, což je celkově dražší sport. A mám tu tenhle megabox Panini Mosaic, co jsou krásné karty. A je tam 10 balíčků. Po 8 kartách v každém balíčku jedna reaktiv byl paralelka, k tomu další paralelky na silver tam bude a spoustu insertů, hlavně spoustu rokyček, je to z roky sezony Zajana Williamsona a Jean Morenta. Ty týmy bohužel jsou zabrané, ale ještě zbývá dost zajímavých týmů, 7 pozice tam k dispozici, kdybyste měl někdo zájem, pokud nemáte Facebook, nalijte to na Patreonu, pokud nemá, což je veřejná stránka, kde se dostanete bez registrace. A pokud byste měli něco zájem, tak mi klidně napište. A my se pustíme do toho, co nás zajímá. A to jsou SP Game News, malá krabička s jedním balíčkem. O 6 kartách, takže uvidíme, co tam bude. Bylo vylosováno 31 lidí a stejně se na všechny nedostane. Tak. Doufejme, že budou o trochu lepší než ty, co jsme měli my. My jsme tam měli sice Soroky na podpis, jedné a druhé Gudrova desítkový, který byl poškozený. Podle toho taky šel v aukci. Ale že bych byl nějak nadšený z těch boxů já osobně, a i podle reakce ty vypadalo, že nic moc. Tak uvidíme, co skrývá tenhle ten balíček. Tak budeme to mít banner. Tak, já bych si vlastně mohl připravit aspoň kartonek zase náš, absolutňácky. Ať ti dneska vše neprosradím, takže první karta putuje tomu, kdo má Toronto. A je to vlastně Bejska, Vidima, Nylandera nebo Gold. Gold paralelka 97-265. Pěkná karta. Druhá vypadá stejně. A je to John Carlson pro Washington. Nevím, jestli úplně bychom chtěli dvě tyhle karty v boxu. Třetí už by mohla být zajímavější a je hodně zajímavá. Jméno, dejme tomu, solidní stabilní back a vítěz Stanley Cupu s Chicagem, ale tady ta karta je pro Arizonu a je 15-ková, podepsaná jersey Niklas Hjalmarsson. 8 z 15. To je solidní trefa, no. Myslím, že to nebude hitboxu, takže jako uvidíme, co tam schováváme dál. Pak tu máme pro Montreal All-Star Skills Relic Blends a je to Shea Weber, což je vlastně dres z All-Star Skills, těch soutěží během All-Star Weekendu.
Tak, co pak máme tady? A tady máme Nathana McKinnona, to je krásná karta. Materials Distinctions, pardon, jsem s tím měl problém i u našeho breaku, jak se to tady leskne. 365 střel na bránu. Během sezóny 19-20. Je zajímavá karta, moc hezká. A poslední je pro St. Louis. Banner of the Year. Banner Year All-Star Game na 2020. Myslím, že byl v St. Louis. Byl v St. Louis, takže aspoň tenhle St. Louis. No, co na to říkáte, ty ESP Gamers? Já jsem doufal, že vzhledem k tomu, že my jsme neměli nic pořádného, tak tady bude třeba něco lepšího pro vás v Goldbreaku. No, dostalo se na 6 lidí, jako 15-kový Hjalmarsson, dejme tomu. Ale v podstatě, když se na to lidi kolikrát stěžují, že produkty jsou přeplněny nováčkama, tak tady nemáme vůbec žádného. A nevím, jak ten Karlsson s Nylanderem, jakou budou mít cenu, ale počítám, že to půjde dolů. A dolů McKinnon na jersey je určitě fajn. A ten Hjalmarsson je pěkná karta, no ale obsah boxu teda asi ESP Gamers už brát nebudeme pro Goldbreak, co myslíte vy? Klidně dejte vědět v komentářích a ještě jednu novinku mám, soutěže u Goldbreaku rušíme, protože vlastně už tak je to bonus pro naše platící uživatele a celkově měníme strategii a vlastně soutěží na YouTube, což bohužel je jako špatná zpráva asi pro vás, ale vlastně další videa, co budeme otvírat, čekají nás trilogy a tam budou soutěže už pouze pro placené uživatele Absolutu. Ten účet stojí od 50 korun měsíčně, co si a myslím, že je fajn. A rozhodl jsem se, že nebudeme dál sponzorovat lidi, kteří vlastně chtějí soutěžit, ale nechtějí fungovat na webu. Myslím, že je to celkem rozumné, pokud vlastně tady někdo bude řešit 50 korun, tak a my to asi budeme řešit taky. Je to takový nešťastný, nechtěl jsem k tomu dojít, varoval jsem, a že to tak je, že to tak, že to může nastat. A dal jsem vlastně všechny soutěže a všechno dispozici, kdyby zdarmo, že lidi ocení, a že jim bylo něco dáno a bohužel tomu tak není. A vážím si těch, co to ocenili, ale bohužel už to tak dále nemůžeme dělat. Takže Goldbreaky budou bez soutěží zatím, uvidíme, kam se to pohne. A další videa budou se soutěží jenom pro uživatele s bronz účtem a vyšším. Takže tak, doufám, že se mám dneska za náladu a Goldbreak dejme tomu. A já osobně z ní moc nadšený nejsem a zase se mrkneme na něco staršího a na červen, a protože třeba ty Pacifiky poslední byly super. Dostalo se na spoustu lidí a bylo tam super karet požehnaně. Takže tak. Jděte chodně do komentářů vidět, jestli byste chtěli radši novější produkt. Tam můžete dostat karty, které ještě nemáte, nebo něco staršího. Já se po něčem podívám. Tak jo, mějte se fajn, ahoj.